Raz, no, no, mikrofon, no, raz, dva, raz, ten prostřední šťovný pekoule, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, raz, dva, to je. Jinak jako, kdo si chcete odebrat ty židle, aby se vás sem tady vešlo víc, tak jako, když odebráte ty židle, jak se tady můžete volně pohybovat po prostoru tančit. Pokud nám za chvíli to nevypnou, tak life.
Thank you.
Thank you.